Ahoj, Ahoj. My vás vítáme na našem kanále Máma v Německu a dneska máme slavnostní den. Dneska má náš tatínek narozeniny. Přesně tak, už na něj čekáme, je tady s náma i Tereza, máme pro něj takovýhle dáreček a za chvilku uvidíte, co se všechno bude dít. Takže, tatínku, všechno nejlepší k narozeninám. Happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday, milý tatínku, happy birthday to you. A tady již vidíte slavnostní tabuli. Dneska jsem koupila teda dort, koupila jsem tyhle ty plastové pohárky na šampus, koupila jsem tyhle ty nádherný prtínka, na kterých budeme teda podávat maso. Koupili jsme dort. Ano, dort máme tady krásný s Einhornem a největším překvapením pro tátu je samozřejmě grill. A tady, jak vidíte, máme na balkóně grill a už stačí jenom vyčkat, až přijde tačka. Co to je tohle? Otevřu to. Otevřu to. No. Co to je? Otevřu to. Ježiš, můžeme varit, můžeme robit stejky. Viď? A to je dobré. No? Tak, táto, a můžeš se do toho pustit. Na balkoně máš grill. Vy jste toto všechno urobili? No, takže všechno nejlepší. Ďakujem. Rekla se na kynáčku. Ježiš. No daj pusovitiš, no. Toto jste mi všechno připravili. A můžem hneď varit? No. Len sa vyzlečem a idem urobiť. This old man, he played one, he played knick-knack on my thumb with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played two, he played knick-knack on my shoe with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone, this old man. This old man came rolling home. This old man, he played four. He played knick-knack on my door with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling home. This old man, he played five. He played knick-knack. A to by bylo pro dnešek již všechno. Já se s váma chci rozloučit. Doufám, že se vám naše video líbilo a uvidíme se zase u dalšího. Do té doby, čusí, čusí. This old man, he played six.
7, he played knick-knack up in heaven with a knick-knack pennywhack. Give a dog a bone, this old man came rolling home. This old man, he played 8, he played knick-knack on my gate with a knick-knack pennywhack. Give a dog a bone, this old man came rolling home. Přijde až v 2:30 a my mu zatím připravíme takovou oslavu. Koupili jsme mu grill na balkón, viď? No. A uděláme mu nějaký dobrý jídlo, viď? Který on si sám ugriluje. Tak, tady to, nebo Honza ho ugriluje.